Dámy a pánové, a to byl sám rock'n'rollu. Jo, počkat, to nejsou kabáti, to je zase Adela. Ne, proč já? Protože kdo jiný by to dělal? Kdo jiný by si takhle dobrovolně nechal prostě vymývat mozek a reagoval na to? Než já. Ale já to dělám pro vás, mě to baví. Co si budeme, mě to baví. Já ji mám, ve své podstatě ji mám rád, i když ji nesnáším. No? Tak ji mám rád, protože já ji dokážu obdivovat za tu věc, že dokáže z, běž, z, běžných věcí udělat takový content, na který reagují tisíce lidí, ne lista tisíce, ne 10 tisíce. Jo, to, jaký má charakter, to je bohužel ta stíná stránka celého. S tím já bohužel nic neudělám. Můžu to kritizovat, kritizuju to. Bohužel moc se to nesetkává s úspěchem. Ale my se podíváme na to, jaký měla dneska Haul. Nepodíváme se na Rock and Roll Králi, kdybyste nevěděli, tak je to písnička od kabátu. A podíváme se na to, co si koupila v haulu obchodech, takže to předpokládám, že to budou více obchodů, třeba nevím, tři, no, nejme tomu. A podíváme se na to, že to dovezl Volt a jak to tak víme, tak doufáme, že Volt jí ne, nespletl nějakou objednávku, protože v minulém, minulém tuším to bylo z košíku nebo odkud, tak tam jí někdo spletl objednávku, takže to byla, ne, byla z toho mrzutá a my nechceme, aby Adelka byla mrzutá, protože potom nedělá ten správný content na haule. Ahojky, já vás vítám u nového haulu. Je to z obchodu, obchodu, je to z voltu, je to... Můžete mi říct, hej, pět vteřin videa, pět vteřin videa a ona už si stačila sáhnout dozadu i dopředu. Holka, já nevím, ale být tebou, tak zvážím i něco takového, jako je sundat si plavky ve sprše, protože ona streamovala teďka ona z vany, jo, a měla na sobě plavky, což jako na ten content na, na TikTok to chápu, ale zkus si to sundat třeba, když se sprchuješ a zkus se umít jako celá, jo. No, by to mohlo, možná mohlo pomoct některým svědivým efektům na jistých partiích. A nebo by si mohla třeba vyprat věci, které si koupíš nové. No, to taky by mohlo pomoct. Bu, Budečská, jeden obchod a Albert. A, z a Albertu? Tak tři co si koupila, tři... Delko? Já už to nebudu řešit, ale poslal mi prostě špatný, ale to je jedno, já ho i tak budu používat. Je to... Jsem normálně... Jsem budha. Fakt budha. Jsem normálně věděl, že zase něco... Jako nevím, mně se to nestává, když si něco objednám z internetu. Já se teda neobjednávám z košíků, nenechávám si dovážet voltem, neobjednávám si z rohlíku a z podobných těch, ale objednávám si na internetu jiné věci a nikdy se mi... Nebo jo, jednou, jednou párkrát se mi stalo, že poslali něco jiného, a nikdy nebyl problém s reklamací toho ale nestává se to takhle pravidelně a to já objednávám docela dost z internetu. Na poměry si myslím, že víc než obvyčejný člověk, jo, ale potraviny chodím kupovat na do obchodu, ale nestává se mi to, že by mi každou objednávku nebo každou druhou, třetí objednávku poslali něco jiného. A Adele, ta se to stává úplně běžně. To je jedno, jaký, jaký, čili si koupíte, protože všechny jsou super na... A hlavně tam je šalvíc, což je super. Sice to je jako by protihodný, i, ale já ti jsem, ale to nevadí, to můžu používat i tak, nevadí, píšou tady. A tak byla asi, ne? Už máš marketku. <laughs> to, bylo, to bylo moc laciné, já vím. Nehejtujte mi prosím za to v komentářích. Čili White a ty gel obohacený o tymians Šalvěj, které pomáhají účinně chránit intimní partie s molekulami proti zápachu. Účinně neutralizuje zápach. A teď na jednom, na jednom uh, streamu říkala, že jí tam to dolest jako zavání trošku. Má no. zmírnit pocity napětí a poskytuje příjemný pocit ulevy. Vhodný v období toho trestu, to nevadí, ale aspoň už vím do budoucna Zase má ruku někde v zadku, Ježíš Maria, Adelo, proč to furt děláš? Od nábudu, co používat potom za intimku, za gil. Takže, jsem, já jsem si totiž chtěla ten, tu růžovou intimku, co mám, ale to tam nemělo, tak jsem si vzala tady tu s tou jsou nejlepší. Co? co? Ty teď si říkala, že ti to spletli, ten haul. Že ti spletli a poslali jiný. A teď najednou říkáš, že si to vybe... Jsem jediný, kdo to nechápe? Nechápem! Něchápem. Nebo jsem blázen, nebo koukám na jiné video, ne, koukám na to samé video, tak já nevím, já nevím, já prostě nedokážu sledovat to jejich myšlenek. No, to asi nebude také složité, když je to jenom jedna myšlenka, která tam putuje furt dokola a odráží se tam jak hopik. Se na Ale koupila si kalipa. Koupila, opět zase A koup si. A slyšíte to? Tak jsi věděl, to Její No a Cože? Ještě... Cože? To, že? to že? bylo úplně, úplně jako mimo nějaké téma, to jsem nepochopil, proč to tady v tom haulu vůbec zaznělo, a dobře, mají se rádi. Měla jsem tam tady toho oblíbený ledový kafe. To no, mám taky rád, nebo měl jsem rád, když to, když ještě a jsem pil kávu. No. Ale... co no, se to... ...že by dochází sprchový gel, a já jen tak nějaký strchový gel mít nemůžu, Uh, tak jsem si tam... Já jsem zapomněl, ty potřebuješ celebritovský sprchový gel Já jsem to pozastavil předtím, protože jsem chtěl reagovat Že tam je opět pánev na tom sporáku Která je tam pořád ještě od toho smažení síru Jenom ona tam vešla do záběru, takže to teďka není vidět Každopádně vyjádřím se k tomu gelu Adelko, co ty s těma gelama děláš? Hej, mě, já nemám takovou spotřebu A to se během léta sprchuju dvakrát až třikrát denně Jo, jedno z toho je v práci jo? Po práci se sprchuju a dvakrát se sprchuju ještě doma v létě, no, když je horko, teď třeba horko není, tak mi to stačí jednou jako večer před spaním, že jo. No. A když jsem spocený ráno, tak se ještě je ráno, ale <coughs> to se nestává, protože není horko, že. Ale na co ona potřebuje tolik sprchového gelu? No. Tam vzala, tady hoď ten modný ten sprcháč. Voní krásně. A je tam, protože já jsem spokojená. Teďka mám kuličkový deodorant. Jo, kuličkový deodorant prostě nejvy. A můžu vám, pardon, že říct. Prostě zase šahala jako. dozadu. jako, Já, já to nedokážu pochopit, co ona má za nemoc. Můžu vám za mě doporučit nejvy kuličkový deodorant. Já už životě nechci deodorant ve spray, co mi to dělá s tílkama a vším. Já už budu kupovat jenom kuličkový deodorant nejvy fakt jsem spokojená. A. Uh, uh, uh. Jak komu ten kuličkový vyhovuje? Uh, ono taky dost záleží na tom, jestli si kupuješ ten Science za 40 korun, který nechává fleky na oblečení, anebo si koupíš nějaký kvalitnější, které má ty složky jinak a nenechává ty bílé skvrny, no, nebo žluté. Jak a píšou tady: Pečující sprchový gel krém kurz s vitaminem C, vitaminem E a vzácnými oleji. Zabraňuje vysušování pokožky. To fakt se chceš číst? projektů. Lahev je 90 98%. Já jsem to předložil, že to nemá Bez uzávěru a etikety. Takže tady to oni krásně přetěšili. Takže to by bylo taška z se Pánev je tam. Mě by zajímalo, kdy tu pánev umyje. To je fakt, ona už je tam týden? Dva? Nevím, nevím, kdy vařila toho sejra. Nemám přehled o tom čase, kdy ona něco dělá. Ale ta pánev je tam teda sakra dlouho. A ještě tady mám ten Albert. Albert je jednoduchý kanál jenom pro Honzu něco a pro Pejska. Teďka momentálně je za to, teď co vám ukážu, ale je to prostě pevná směláka. Pojďme dali stejně do jednoho petíku. Dobře, ona tam zase ukazuje něco, proti čemu já bojuju, vůbec to nebudu ukazovat. Takže to přeskočíme. Já si nemyslím, že tenhle produkt se vůbec může ukazovat na haulu, nebo neměl by se ukazovat. Takže já to přetočím, pokud si to někdo chcete pustit i s tím, puste si to na jejím kanále, já to tady nebudu podporovat. Já jsem zásadně proti tomu. Neměl by se to vůbec zveřejňovat, neměl by se to vůbec propagovat. Nechápu, proč ona to nemůže vytáhnout z té tašky a udělat ten haul na ten zbytek, co tam má. jsem neměla sobě prstínek od Honzíka, tak jsem si ho vzala. No a jako poslední věc, to je pro mýho psíka, protože můj pes je nejlepší pes na světě a zaslouží si rozmazlování. A teď... Tvůj pes je Chuck Norris, Protože Chuck Norris, ten taky přežil všechno. A tvůj pes je normálně, to je brácha Chucka Norrise v provedení. Protože ten přežívá nemožné. Opravdu nemožné přežívá ten pes tak jsem mu koupila dvakrát, má to hodně balení. Ty chutná? Má to hodně balení a tohle hodně dlouho neměl. Aha. Ale... musím musím uznat, že možná od té doby, co se na ní svalil ten hate, ohledně toho psa, tak se od něho trošku lépe stará. Mi to tak přijde. Možná ona si prostě fakt jenom neuvědomuje to, co dělá, dokud jí nedají ty lidé ten reality check, nebo prostě tu zpětnou vazbu, a pak se začne chovat teprve jinak pokud ona je prostě nějakým stupněm pomalejší, tak třeba si fakt neuvědomuje, že tomu psovi prostě ubližuje. Ale možná, když jí to teďka ty lidi napsali, tak by se mohla začít chovat celkem pěkně. Jako poslední dobou mi přijde, že ten pes, nevím, nedívám se na její streamy, ale čas od času je tam slyšet na těch videích. Bere ho, když jsem viděl nějaké záznamy, jako ho bere normálně jako naga už na to. Kupuje mu dobrutky. Kdyby s ním zašla na tu veterinu, nebo ona říkala, že s ním zašla, ale já tomu moc nevěřím, dokud neuvidím papír, tak třeba se svítá na lepší časy, že by Chuck Norris konečně mohl mít i jako kamarády. Mně se líbí ta na tom obalu, to, má, to vypadá jako můj pes. Tadyhle z ty masíčka a je to extra chodné králičí pásky. Masíčka jsou hodná pro všechna plemena od 4 měsíců věku. Masová pochoutka... To přeskočím. Přezené... Tam je i pejsek. Tam je. Riko. Riko je volný ukážu, a to jestli naměřit přímo na podlahu. A já bych vám ukázat, jak se tady koušek dá. No ale možná vypadá i ten pes líp, než vypadal normálně. Teďka co je... Ty brdo? no možná, možná my lidi jsme zapříčinili to, že ten pes se nemá až, od, jako až tak hrozně. Nemá se nějak extra podle mě u ní, ale je to možná o dost lepší, než to bylo. My si možná můžeme pogratulovat, že jsme toho psa zachránili před koupelnou a tmou a jeho strachy. Je to Je. Oh, no, hm? Teď se dogo. Hm. Už to olízla. A pak bude chtít další. Je to dobrý. A oni to jako hezky, na to, že maso, hezky tak tady jsem vám chtěla ukázat, jak to, jak to mimo pejsko Takže super. Takže... Já jsem normálně z toho psa, teď se mi nezdálo, že by z ní měl jako nějaké takové toto, i když to odbíhání, to může být různé. Někteří psi jí striktně na nějakém místě, někteří prostě to zhltají hned. Jo? ale normálně mám lepší pocit z toho, že lidé, jako jsem já, jako jste vy, co jí psali všechno to ohledně toho psa, tak jsme možná zapříčinili to, že ten pes se má aspoň okrapet, aspoň o kapku lépe, než se měl. Já, já, já mu jich pár dám do mističky. Má dvě balení, takže v pohodě jakože. Tak, uklidíme to do Já myslím, že pamlsky jako psům dávat jenom to, ne, ne, neberat to jako plnohodnotné jídlo. Měl by tam mít granule, které dostává párkrát denně k dispozici. A potom ty pamlsky, když se něco povede, nebo když mu chceš udělat radost. Nevím, my jsme teda byli jako se psem na jiné vlně, jo, takže možná jako to záleží na výchově toho chovatele. To je to skříně, Do pejskový skříně to uklidím. Ten tam to teda moc nemá teda. Tady vyhodím, to taky vyhodím. No a to by byl celý chaos potravy Budečská. Počkej, tam máš ještě dvě minuty skoro. Na, na že se tady to video líbilo. Sice viděli jinou. Já jsem moc rád, že jsem viděl Pejska a žije a je. F Mně se zdá lepší, než když jsem ho viděl naposledy v nějakém videu. ale nevadí. Můžeš mi vysvětlit, jak ti mohli dát jinou, když si sama řekla, že jsi ji vybrala? Hej, Adelo, neštvi mě, neštvi mě. A přijmi mi ten duel na to vaření. Napiš mi na Instagramu. Já nevím, jak ti mám prostě napsat, já ti obepisu všechny tvoje sociální sítě, ty si to neumíš přečíst, neumíš mi odpovědět. Hlavně, že máš ráda své fanoušky. Vůbec. Já už jsem vyzkoušela, když jsem byla ještě v České lípě, hodně intimek a vyhovují mi prostě, ať je to jakákoliv Jo, a tady na ten sprcháč se těším, protože já mám takovýhle zbytky v těch sprcháčích, co mám v koupelně, takže se potřeboval nový sprcháč. Jo a... Tohle je vyloženě chlapská záležitost. Bývá tolik? A jak kdy, no, někdy to doberu, ale tež mi tam většinou zbyde tolik a koupím si druhý. A ten si vyberu v obchodě, on voní nějak, no tak jedu ten další, jo, a tam ten se když jsem ještě bydlel jako s bývalou, tak se většinou ztratil sám ten zbytek, no, když jsem bydlel u mámy, tak uh, ta začala řvat, ať to dobereme první, pak bereme další, takže to se musel ztratit ten zbytek, no, no a teďka tam prostě zbývá, no, furt to tam je. <laughs> A proč nemám mikrofon teďka svůj? Protože se mi nechtělo ho naštelovávat a momentálně se ho na sebe dává. A tak proč, proč si u toho, když popisuješ to, co se stalo s mikrofonem, musíš šáhat do svojich eh, zadních partí, prosím? A proč jsem chtěla aby? Rych... Honza dostal rychle cigarety, protože chlapi prostě kouří cigarety hodně. To není o tom, že to je chlapi. To je vyloženě slabost, no, a má to spousta lidí, no? A nemyslím si, že by se to vůbec mělo zmiňovat na, na streamu, na, streamu, na YouTubeových videích, kdekoliv, propagovat. Já si myslím, že kouření jako takové by mělo být vyloženě rozhodnutí toho člověka, že ano, já chci obětovat svoje peníze a svoje zdraví na úkor toho, že budu mít asi 20-minutový dobrý pocit, který je falešný, místo toho, abych dělal něco smysluplného. No. A ten pocit je prostě takový no, nic moc, no. Takže nemyslím si, že by to mělo vůbec být na nějakém videu, protože by se toho mohli chytat děti. Já jsem zásadně proti tomu, aby děti kouřily, tak samo jsem proti tomu, aby kouřily maminky s dětma. Myslím si, že když má i táta dítě, tak by neměl kouřit. Protože s tím díte ten trávy čas. A myslím si, že by neměl kouřit. To je můj názor, jo? Já já mě se to vyloženě příčí, když třeba vidím rodiče s kočárkem a jeden z nich prostě má jako cigáro v puse. To je úplně nechutné. No? Je to normální? A, a Není to... pozor. To... Nedogmatizuj to! No. To není normální. Kouřit není normální. No. To, že to ukazovali dlouhá léta v reklamách, že se to zažilo ve filmech, to bylo jenom to byla jenom propaganda jo? tabákových společností. To nebylo o ničem jiném. Takže není to normální, Adelo. A jestli ty žiješ v tom, že to je normální, tak se běž léčit. Běž se léčit, protože si... No jíž, ty bys potřeboval více věcí na léčení, to je škoda mluvit. Jo? To je to samé, jak kdyby člověk řekl, já nevím. Mě nic nenapadá zrovna. A to je jedno, prostě Adelo, nedělej toto. Pokud si někdo kouří, je to jeho svobodná volba a nemyslím si, že bys tím měl ovlivňovat svoje diváky. Vemte si kolik hollywoodských herců, českých herců, jsou kuřáci. Vidíte je někdy, že by krom toho, že to mají v té roli, kdy jsou zadrsňáka, tak mají to, to v kuse a tváří se tvrdě. Viděli jste někdy, že by na svých Instagramech sdíleli prostě něco, že tam čvaňhají, nebo že jdou na, na, oběd a hned potom háro, nebo že si to kupujou. Ne, protože mají tu morální zodpovědnost, že oni, jo, oni jsou na tom nějakým způsobem závislí a nechcou ovlivňovat ty generace po nich, nebo svoje vrstevníky, aby byli úplně stejní. A to, to já zcela schvaluju, protože ano, je to tvoje rozhodnutí a neměl by si tím, že jsi influencer, ať je to z jakékoliv sféry, ovlivňovat špatným směrem kohokoliv. Tak, já se vám bude, do, u dalšího videa a jestli víte tam, kde rozváží vol, tak tam na, ro, objednávajte svou tu z rohlíku je to super. Děti furt vozí špatné objednávky, ale tak te, teďka se s tebe vlastně stalo, nebo z tebe vypadlo, že ty jsi vlastně objednala ten ten a najednou ti dovezli něco špatného, Adelo, ty máš. Prosím, založ si ten blog, napiš si scénář k tomu videu. Já taky jedu one tape, já nemám žádný scénář, já to prostě točím tak, ať je to prostě přímo země, to země prostě padá, to co si o tobě myslím a tak dále. Jo? Ale ty si napiš scénář, ať víš, co v tom videu říkáš, protože ty si dokážeš protiřečit na šestiminutovém videu třikrát vůči sobě co to je tak každopádně já vám děkuju za to, že jste zhledli tohle video video pro členy už je určitě venku jo. takže členové běžte se podívat máte tam zajímavé video, kdy Adelka dělala ASMR a četla nám pohádku takže doufám, že si to video užijete je tam docela zajímavý členové, je tam docela zajímavá taková anketka nebo něco, co si můžete poručit, kdybyste chtěli Jo, nechci spojovat ostatním, prostě je to jenom pro členy, takže členové si o tom rozhodnou. Taky to, ta odměna bude taky jenom pro členy. A já vám moc děkuji, že jste se dokoukali až sem a já se budu těšit do dalšího videa. Čus!